Tak zkusíme takový cvičení. Můžu? Jenom taková věc. Vás malinko zneužil, ale opravdu. Malinko jenom. Seďte, kuřte, ale otevírejte pusu. Bez zvuku, jo? Normálně. Ať vám až, dám znamení. Vypněte motor a ruce na volant! Na volant, ty zmrde! Vystup! Vystup! A ty taky kýrači a zkus nechat tu bouchačku v kaslíku! Co? Jak to je nářez? No.